Nemáte, prosím vás, mikrofon. Nemáš slečinka? Mikrofon? Sleč. Ale já potřebuju... Můžu vám to dát na profil, slečna. Vy vyfeš na sukni. Já vím. Ale si dále jevíte. No, to jsem pochopila. No, zpívat jo. A co vám budete zpívat za písničku? Já nevím, jak to jmenuje, ale je moc, počkej, jak si povedu. No. Nevím, to teď nemám dopředu. A jmenuje se něco, na konci je hajk. Jo, tak zpívejte. Pořád. Jo, a mohla byste chvilku v klidu stát? Jo. Jste tady jako koza na ledě. Slečno, vy jste taky trošku hloupatá, ne? Tak dělejte, slečno, do prdele. Kurva, slečno. Dělejte, slečno, kurva. Vyspívat to Hilary Duff. My bychom se hrála po slova, a vy jste zpívala, než tancovala. Tak, a teď vypadá, asi něco jiného. We said a busting round and round, round and round, round and round. We said a busting round and round. Mohla byste si přát to bylo to postel. We could have busted open and shut, open and shut, open and shut. We said a busting open and shut, all through the town. Výborně se vedete si fakt perfektně. Open down. Open down. Walking a bus stand, open down, all through the town. Chceš ještě zpívat nebo běžnou písničku? No, ještě jsme třeba třetí, no. Mám byste si udělat jednou to s tím obličejem. No, mě si přidali, jestli máte to v dotazníku, kurva. Tak já třeba zpívejte Tichá noc. Chci vidět. A v hlavě dřímy to osudné. Všem dny jak brdosti a tvá jen zabůra mrdá. No byla prostě tvrdá. Což to dobrá stačilo. A teď jsme chtěli vidět vaši celebritu, s kterou si chcete seznámit. Paniko Maria. Můžu vám poradit? Ne. Jimmy Blue je hodně dobrá volba. Zabě na vás. Jimmy Blue, Jimmy Blue, Jimmy Blue. Zabě na vás. Pusu. Kurva, tady se srne.